EXC3PD 2017. Pěkně. To je ono. Pěkný. Nešplhavec. Gas Gas EC 250 2021. Co jste mi to tam dal? To není. Já se potřebuji odpíchnout, a já bych coupal. Jseš tam pičo, karysíť. Ty pičo, hej, to nedám, teďka to vidím, vole. Máme ti do 10. Přední tam dostal. Přední tam bylo. Ty vole, to snad ne. Co tam? Jo? Dobrý. Jo, dobrý. Čeká to zadnu.
co je? Jdo! Nevím, co tady budeme dělat, tyčo.